Takže dobrý den. Moje jméno je Franková Lenka, pracuji v občanském sdružení Oživení. Nejprve se musím pochválit za skvělý název přednášky, který vás sem dostal. A prostě práskač nebo hrdina, ignor, žere, mafina, bylo první, co nás v kanclu napadlo. To, že to nějakou souvislost s ignorem samozřejmě má, a kdo je ignor, vám řeknu, a kdo jste byl na pečakuče včera a viděl ho s mafinem na hlavě, tak už i o tom víte a netřeba to dál nějak představovat. Já možná na začátek bych potřebovala vás trošku dostat do té problematiky a hnedka bych začala tím, že bychom si vyjasnili, jak budeme tomu práskačovi nebo hrdinovi říkat. Protože těch názvů je spousty, takže bychom se rozhodovali mezi dvěma nejpoužívanějšími pojmy, kterým je oznamovatel nebo whistleblower. Takže vás požádám, kdo jste pro to, aby jsme tu osobu, o které tady budeme hovořit, tedy někoho, kdo nahlašuje nekalá jednání, nazývali oznamovatelem, nechť zvedne ruku teď. Dobře. A whistleblower? Aha. Takže vlastně je to dobře, protože já jsem počítala s oběma pojmy, nechtěla jsem dělat dvě prezentace. Budu to střídat, ale pro mě je to možná asi nejvíc ten hrdina, takže to budu nějak tak se snažit v tom pojímat. To, že tady máme ten deficit toho, jak tomu člověku říkat, způsobuje to, že vznikají nové názvy. A to nejsou názvy, které bychom si jako vymysleli, ale jsou to i slova, které vlastně popisovali sami ti oznamovatelé. To znamená práskač, schazovač, ještě tam chybí naivka a možná magor, to bych tak jakoby dodala, ale jinak jakoby donašeč, podrazák a informátor už jsou takové, jakoby, které vlastně jsou docela používané. Tohle je samozřejmě špatně. Ty osoby, které vidíte, jsou náhodně vybrané, kdybyste nepoznali Leo Steiner, Jiří Kotek, Ondřej Závodský a Libor Michálek. To jsou lidi, kteří chtěli chránili veřejný zájem a vlastně vyšli z toho s takovouhle nálepkou. To, že to není vymyšlené a dostáváme se tedy k ignorovi poprvé a naposledy, že vnímání oznamovatelů je i například v připomínkách úřadu pro ochranu osobních údajů, které zpracovaly k návrhu zákona o ochraně oznamovatelů, jsou vlastně vnímáni jako udavači. Já vám to možná jakoby přečtu, protože ono to je jako poměrně institucionální zakotvení anonymního udavačství je z principu špatné v rozporu s tradicí evropského kontinentálního práva a přispívá k plíživému rozšíření sledovací a vzájemně si nedůvěřující společnosti. Tam potom můžete vidět, že vlastně ten anglicismus, kterým je myšlen whistleblower, by se mohl například nahradit pojmem schození, oznamování, informování a podle toho by měl být tedy schazovač, oznamovatel a informátor. Takže tolik k ignorovi. Bohužel je jakoby naprosto pomíjeno to, že ochrana whistleblowerů nemá být nějakým návodem k udávání, že prostě tenhle koncept je jako úplně mimo to, o co se tady jedná. Kdo tedy je ten oznamovatel? Jako těch definic je spousta. V analýzách už najdete jako širší, užší vymezení. Prostě znáte to každý, kdo sepsal bakalářku nebo diplomku. Prostě peklo. Takže jako představte si tu situaci reálního člověka, který někde na úřadě vykonává tu odbornou funkci, třeba právě vedoucího majetkového odboru. A přijde mu k posouzení prodej pozemků starostovým kamarádům, prostě ta osoba té informace má, za pár halířů, za prostě cenu naprosto nesmyslnou. Teďkon, jakoby vaše možnosti jsou poměrně omezené. Buď
prostě přivřete oko, řeknete si, tak jak tady bylo řečeno ve vedlejší místnosti, prostě špatně se schání ta práce a tu smlouvu posvětíte, nebo teda asi výpověď ze zaměstnání a on to někdo možná udělá rád za vás, a nebo se rozhodnete tu situaci nějak řešit a stát se tedy whistleblowerem. Vlastně jakoby ta osoba čelí reálně dilematu toho, jestli jakoby poruší tu loajalitu nebo jakoby to, tu nějakou odpovědnost, řekněme, a nebavíme se jenom o úřadech, může to být samozřejmě v soukromém sektoru, toho zaměstnavatele, anebo jestli dá přednost tomu veřejnému zájmu. Co jakoby víme, nějaká fakta jsou docela jednoduchá. Prostě můžou to být v podstatě všichni zaměstnanci, případně příslušníci bezpečnostních sborů, politici státní správy, obchodních takových těch polostátních molochách. Vlastně víme, v roce 2009 Transparency International dělala průzkum, ze kterého vyplynulo, že zhruba 2/3 lidí a těch zaměstnanců se setkalo s nějakým jednáním nekalým, ale 2/3 z nich se z toho celkového počtu rozhodlo to neoznámit, a to zejména z důvodu toho, že nevěděli ani jako komu by to měli oznámit, jak tu situaci řešit, prostě neviděli cestu, anebo se báli odplaty, prostě jako celkem jednoduché, banální důvody, docela i pochopitelné. To, že neexistuje žádný specializovaný orgán, ani žádný zvláštní předpis, který by to upravoval, je v podstatě známá věc. My jsme v rámci projektu, který děláme s dalšími 4 státy, Estonskem, Polskem, Maďarskem a Slovenskem, a měli zase jakoby v tom projektu aktivitu udělat analýzu ochrany whistleblowerů z hlediska vymahatelnosti v České republice. A teď jsme si říkali, tak jako zase další analýza, zase další souhrn dát, analýza pro analýzu. A když jsme nad tím uvažovali, tak jsme si říkali, jako vlastně, kde ty lidi jsou, my se musíme jako zeptat jich, jako není to tak, že když se tady dělá nějaký zákon, tak my můžeme jít za dodavatelem veřejných zakázek nebo těmi zadavateli zeptat se na jejich potřeby. V tomhle případě to prostě nebylo. Ty lidi, kromě té kauzy pana Michálka, která byla všeobecně známá, tak jsme jako nevěděli vlastně, v čem reálně ty problémy tkví. Takže jsme si řekli, že prostě se pokusíme sehnat, teď jako, jaký vzorek si stanovíte, že jo? Tu metodiku, jako my nevíme, kolik těch lidí je, jak je jako seženeme, jestli se nám je podaří sehnat. Takže jsme si prostě v podstatě vytyčili, že to vezmeme jak z veřejného sektoru, to znamená zaměstnanci, politici samospráv, dále státní úředníci a i zástupci bezpečnostních sborů justice a i ze soukromého sektoru, a uděláme s nima rozhovor, kde se prostě zeptáme na ty věci, které řeší už třeba návrh zákona na ochranu oznamovatelů. Ohraňovali jsme si to kauzami v posledních 5 letech a ta forma byla opravdu jako osobní rozhovor jako tváří v tvář až na asi zhruba pár případů, které probíhaly třeba skrze Skype, protože jsme prostě se nemohli rozkrojit a jet do Ostravy a druhý den někam jinam. Takže teď se nacházíme ve fázi, kdy vám můžu říct nějaký útržek z toho, neboť ta analýza má být někdy zhruba na začátku roku. A my teď máme uskutečněné ty rozhovory v České republice. Nemáme to stejné, tato stejná metodika probíhá na Slovensku, v Maďarsku, v Estonsku a testa jsem vyjmenovávala. Což teda bylo jako taky poměrně složité, protože například pro Estonce bylo celkem nepředstavitelné, že najdou nějakého člověka jako v Estonsku, které teď nevím kolik, má asi 1 000 000 obyvatel nebo prostě strašně málo. A takže to jenom jakoby k tomu. A my jsme teď ve fázi, kdy máme v České republice uskutečněné ty rozhovory, abyste věděli, jako, že se nejedná o nějaké jako stovky, tak těch rozhovorů je zhruba 15. Jsou to z té každé kategorie alespoň 2 zástupci, přičemž v některé z nich byly třeba 3. A
Teď jsme ve fázi, kdy v České republice je máme hotové a musíme to všechno dát nějak dohromady a pak z toho vyjde ten výstup. Ale to, co už nám stálo za to jakoby odprezentovat, jsou nějaká hlavní zjištění, ke kterým se teda hnedka záhy dostanu. A na co jsme se jich ptali? Nejdřív jsme chtěli vědět, tak se dozvěděli o té věci, jak to řešili uvnitř na tom pracovišti. Jestli tam byl nějaký kanál, podle čeho jak ten kanál fungoval, jestli, když to oznámili, tak to řešení naplňovalo jejich očekávání, jakoby jestli je tam možnost podání anonymního oznámení a další věci. U těch externích mechanismů to byla situace, kdy už ta osoba tedy se rozhodla, buď to selhalo ve většině případů, k čemu se dostanu, že půjde na policii nebo k nějaké jiné veřejné instituci, to prostě nahlásit. Zase podobné otázky, jakoby, jakým způsobem to probíhalo, jaké vlastně byly třeba nabídnuty možnosti ochrany těm osobám, jak ten proces fungoval. Pokud ta situace vyústila i v potřebu toho člověka se bránit, tak potom jsme se jich i ptali, vlastně, jakoby, jak tenhle ten proces jako vnímali, jak to jako probíhalo. No a role osoby, která byla předmětem oznámení, tam jsme se zejména ptali, jestli ta osoba nějakým způsobem aktivně se snažila zasahovat do toho vyšetřování, a nebo jakoby jak se k ní třeba to oznámení dostalo a otázky podobného typu. A potom další aktéři, znamená, jakou roli v tom sehrály média, neziskovky, případně nějaké další subjekty, třeba to mohly být odborové organizace a tak dále. Hlavní zjištění, co se týče těch interních mechanismů. Jakoby většina těch, nebo všechny osoby to zkoušely řešit na tom pracovišti. To znamená, ať už to byl třeba i zastupitel, který nejprve šel na to zastupitelstvo, nebo šel na výbor to řešit. Samozřejmě jakoby specifikum je u těch soukromých firm, kde u velkých korporátů ty systémy existují, takže to mohli interně řešit, ale u menšího podniku prostě se dvěma třeba spolumajiteli tam jako ta možnost nebyla. Ale jinak vždycky ten motiv toho řešit to uvnitř je právě ten, že ty lidi to nechtějí jako tahat ven. Oni to opravdu jakoby nechtějí nikomu práskat, oni chtějí tu situaci vyřešit na tom místě, kde se děje s těmi lidmi, kteří jako reálně s tím mají co dočinění. Anonymní oznámení většinou, když jsme se na to ptali, tak ty lidi říkali, jako, jestli ta možnost je, ani jako nevím, ale smysl by to nemělo, protože předmět toho oznámení většinou prostě prozradí, jako, kdo ten člověk je, protože ty informace má na základě toho, kde pracuje. Většinou to prostě tak bylo. A ve většině případů po oznámení následovala perzekuce oznamovatele. Hodně typický bylo, že se jedná o takovou postupnou izolaci, kdy vlastně tomu člověku jsou odnímány různé pravomoce. Kdy jako opravdu nebylo výjimkou, že ten člověk, jako říkala, já jsem přišel do práce, jsem jako neměl co dělat. Prostě jsem tam byl sám, jako na oddělení a prostě jako moje pravomoce byly nula. A potom to bylo samozřejmě i ve vytváření toho pracovního prostředí, kdy ten člověk se stával černou ovcí, kdy ty lidi s ním neměli chodit na obědy, prostě jakoby dostával se do role té černé ovce a hlavně toho problémáře. No a samozřejmě je tam jako pár případů, kdy to vyústilo i jako v poškození třeba majetku té osoby, anebo teda ve fyzický napadení těch lidí. Oznámení na pracovišti nevedlo v žádném z těch případů k řešení té situace. Co je jako zajímavé, je, že většinou v rámci toho interního mechanismu, v rámci toho pracoviště, ty lidi velmi často říkali, že to vlastně záviselo na konkrétní osobě. Byla to ta osoba nadřízeného, nebo to byl třeba tajemník, nebo starosta. Ale vlastně vždycky to byla ta jedna osoba, která měla na starosti vyřizování, zabývat se jako tím případem. A ta vlastně měla jako tu moc jako s tím nic nedělat. Což potom je jakoby v kontrastu s tím, co bylo vlastně na tom v těch externích mechanismech. Často vlastně tam byl někdy vlastně simulován proces toho řešení
ale jako velmi často byl ten oznamovatel rovnou odmítnut, protože ta osoba věděla, že je v takovém postavení, že ten člověk to nemá nikomu jinému jako říct. Není tam nikdo další. A ještě jenom se vrátím jako k tomu, že proč vlastně se rozhodovali oznamovat to i na pracovišti, tak oni velmi často řekli, my na to máme jako předpis. Třeba typicky to bylo u policistů, ty prostě jako to mají daný zákonem. Ale i jako na tom úřadě prostě řekli, tak já jsem jako si přečet směrnici, chtěl jsem prostě postupovat podle ní, šel jsem za tím zadřízeným, selhal to a v ten moment jsem jako zjistil, že to asi jako touhle cestou nepůjde. Co se týče těch externích mechanismů, tak samozřejmě po tom, co selhalo, teda to, že nemůžu s tím dělat nic vevnitř, tak teda se obraceli nejčastěji na policii. Byly tam i případy, kdy teda šli na státní zastupitelství, třeba i na neziskové organizace. Tady je právě ten rozdíl v tom druhém bodu, že vlastně oni v zásadě jako vždycky ty typicky policajti, co jsme jako očekávali, a jak to teda probíhalo, ty řeknou, no strašný. Tak ono většinou, jako řekli, ten člověk dělal fakt, co mohl, třeba. Ale jako ta kauza byla třeba tak složitá, nebo se stalo, že třeba říkali, no tak ta délka toho řízení byla jako dlouhá, ale oni třeba vyměnili během toho vyšetřování toho vyšetřovatele. A ten novej se to musel všechno jakoby nastudovat znova, musel se do toho dostat. Takže vlastně popisovali spíš jako selhání toho systému. To stejné bylo v případech, kdy se třeba policisti obraceli na policejního ombudsmana, což teda jako do té doby jsem moc vůbec nevěděla, že tato instituce jako má poměrně jako pro ně jako velkou váhu. A obracejí se na ně a vlastně jako i říkají, jako to bylo do téhle chvíle, jako se o to nikdo tak seriózně nezajímal, ale stejně neměli tu pravomoc a nebyli schopni jako zabránit těm následkům. Prostě toho mýho kolegu, který do toho se mnou šel, vyhodili. Jako, sice třeba řekli, zabránili nějakým jako konkrétnostem, že třeba oni na to jdou někdy jako sofistikovaně, ty osoby, kterých se to týká, ty oznamované, že třeba řeknou, bude systematizace. Měníme systematizaci úřadu. A ten člověk z toho najednou jakoby náhodou vypadne. Prostě tam jako není místo, že jo. A to třeba ten ombudsman v jednom jako případě, když se tohle to dělo, oni mu to řekli, tak on opravdu jako zakročil na tom policejním prezidiu a řekl, tohle to prostě, dokud se ta věc nevyřeší, prostě dít nebude. Jo, což mi přišlo třeba, jako, když jsem si nedvedla představit, že třeba jako až takovejhle efekt by měli, ale vlastně řekli, ale víte co, jako to, co my jsme chtěli, tak jako stejně jako neměli prostě takovou moc. No a to, že výsledek nevždy odpovídá očekáváním, tak to je jako prostě individuální na tom samozřejmě každém případu. Někdy to může být, že třeba když už ten člověk je odsouzený, což v některých případech i bylo, tak třeba byl odsouzený za jiný trestný čin. Ta kvalifikace byla třeba nižší, ale vlastně jako když už tam došlo k odsouzení, tak samozřejmě potom jako na konci řekli, tak dobře, tak jako chtěl jsem sice něco jiného, ale odsoudit v Čechách korupci beru jako super vítězství, takže jako to spíš jenom pro úplnost. Ta obrana oznamovatele. Jakoby často to bylo, že opravdu ten člověk byl vyhozen a rozhodl se většinou prostě si najmout nějakého právníka a jít teda s žalobou. Byly tam i případy, kdy ten člověk to vyhrál. A vlastně jako ta pouť za tím cílem, kdy vy jako dostanete, nějakou jako možností satisfakce, tak potom jako paradoxně může hrát ve váš neprospěch, že ty lidi třeba říkali, tak já jsem dostal těch jako x platů zpátky a najednou v těch očích těch lidí jsem jako cítil, že jako hele, a on prostě si, jo, taková ta jako závist toho, že vlastně ten člověk ještě na tom jako nějak profituje. A tam bylo jako zajímavé, že třeba někdy ty lidi u toho soudu a jim šlo o to, oni se soudili o to, aby jim byla vrácená ta pozice. Jim ani nešlo o peníze. Oni prostě řekli, já jsem nic neudělal, byl jsem vyhozený, já chci tam znova pracovat a žádný peníze nechci. A třeba na tom úřadu prostě řekli, dívejte, my vám dáme horidoly, ale my vás tady prostě nechcem, protože jako prostě způsobuje to problémy, atmosféra špatná. Takže jakoby to většinou popisovali jako takový psychicky jako vyčerpávající, ale samozřejmě jako
ta finanční náhrada pro ně byla jako poměrně důležitá, protože řada lidí se díky tomu prostě zadlužila jako strašně. Ty procesy to jsou, jako my jsme se zabývali případama 5 let starýma a většinu z nich, o kterých hovořím, tak dodnes jako nejsou u konce. Takže i to je důvodem, proč celý tady ten vstup je jako poměrně obecný, protože my ještě nemůžeme jako zveřejnit ty informace jako detailně. Role oznamované osoby byla závislá samozřejmě od jednotlivých případů, ale zajímavý bylo, že jako, když se většinou týkala ta věc přímo jako té osoby, tak vlastně zjišťovala toho viníka a jako podnikala ty kroky, jakože opravdu aktivně třeba se snažila zahrnout to pod koberec, ty informace prostě nějak znedůvěrohodnit nebo prostě sebrat. Ale nikdy vlastně ta osoba nemusela vůbec nic dělat, protože byla v té pozici, kdy jako ta už jí stavěla, ta prostě sama o sobě znamenala, že ta věc se nemůže nikam dál dostat. Prostě typicky jako starosta, který měl nakloněné to zastupitelstvo třeba, tak jako tam to řešení bylo celkem, jo a teď, když se těch lidí na to ptáte, tak mě vám vždycky řeknou, to se prostě úplně jako zbláznila, jo. Takže tak téhle roli, no a poslední věc, jsou ty další aktéři. Zajímavou roli mají ty média, protože někteří popisovali, že vlastně pro ně to byl prostředek ochrany. Opravdu to jako vnímali, že o nich prostě někdo ví a že nejsou jako úplně sami, že prostě to někdo aspoň jako si někde čte, sleduje to. Jakoby většinou popisovali, že média o tom spíš informovali, nejednalo se o nějaké analytické jako články, kde by ten případ byl rozebírán. Prostě když to byl nějaký komplikovanější případ, tak ty média nebyla schopná v tom rozlišovat ty role těch jednotlivých aktérů. Jako, kdo je ten jako oznamovatel, tak trošku se to jako stíralo. U těch neziskových organizací tam to bylo jako zajímavé. Z toho pohledu, že třeba, že tak víme, jako o kterých neziskovkách se bavíme, takže někteří se obraceli třeba na nás a někteří typicky jako na NPFK a teďkon jako třeba říkali, já jsem se jako stal tím hrdinou, ale vlastně jako řada těch lidí byli předtím lidi, kteří vůbec nedělali to, co třeba dělá tady jako řada z vás. To byli prostě obyčejní lidi, kterým něco přistálo na stole a řekli, jako já to neudělám. A najednou, jako ze dne na den, se z nich stal jako nějaký prostě hrdina, který ho jako všichni vyzdvihou. A teď jako na tom malém městě říkali, jako já jsem vypadal najednou jako takovej samozvanec a já nejsem vůbec žádná jako bojovnice nebo bojovník, prostě se mi to nelíbilo, tak jsem to neudělal. Jo, tak, no a odbory ombudsman, o těch jsem jakoby zmiňovala, že někdy prostě tam hledali jako trochu prostě nějakou oporu, ať už to bylo třeba u úředníků, že jako cítili, že to může být nějaká jako ochrana, aby v tom zaměstnání se udrželi. Tohle je prostě takovej jako prostě strdíčkovej slide nakonec, ale jako já mám těch rozhovorů z těch asi 15 za sebou 10 a jako vždycky to končilo nějakýma jako takovejhlema citacema. A vlastně ty lidi jako říkají s tímhletím, s touhle větou, já jsem jako šel mezi tu svoje kamarády a jako řada z nich mi řekla, tak se prostě do toho zrcadla nedívej a je to, jako co je prostě za problém. Ale co myslím, že je strašně jako důležitý, je, že ty lidi pořád, jako už se to samozřejmě posouvá, protože těch lidí je víc. Ty lidi třeba z 5 let starých kauz řeknou, jako víte, co, tady nebyla žádná kauza, prostě Michálek, já jsem nevěděl, jako co mám dělat. Takže jako ty lidi o sobě ví a podporují se navzájem. Ale co si myslím, že je strašně důležitý a doufám, že teda jako ta analýza k tomu taky přispěje. Já možná o tom jednou napíšu nějakou knížku, protože jsem toho úplně jako plná a nechci to dávat do nějaký blbý analýzy. Ale ale prostě jako chci tím jenom říct, že vlastně je strašně třeba jako to šířit, jo? Prostě jako dávat to lidem jako normální prostě příběhy úplně normálních lidí, který prostě jednoho dne akorát jako si třeba řekli fakt, že už to stačilo a dál už nebudou prostě jako sloužit nějakýmu zlu nebo něco takovýhleho, nakonec jsem chtěla říct pěknýho. To je jedno, prostě
naposled prostě tradiční agitka. Já jsem si říkala, že jako nakonec nemůžu dát video Lukáše Landy, protože už toho asi viděli. A prostě nás, kdybyste to ještě někdo nevěděli, tak Lukáš Landa je investigativní novinář, který mimochodem jako s řadou těch whistleblowerů jako spolupracoval, jako ten, který mu se třeba odvážili něco jako dát a někam, někomu to dej a ukaž mu to. A ten teďkon s náma rok může pracovat. A k tomu, aby tomu tak bylo, tak potřebujeme, abyste jako hlasovali, jak je skvělej. Stačí prostě to zakliknout a je to. A kdybyste chtěli podpořit nás ještě jinak, než tím, že budeme mít prostě tohle modrovokýho novináře v týmu, tak ještě je tady klub oživení, do kterého můžete prostě přispět nebo cokoliv. A právní poradna oživení má taky svůj mail, který tam není, a najdete ho na webu. A zítra se můžete setkat, je nás tady asi jako pět v aule a můžete klidně jako přinést její příběh, nebo můžete jako přijít říct, že to bylo dobrý nebo něco takového. A to je ode mě všechno, protože na konci tady tohoto bloku má být něco jako moderovaná diskuze, určitě je znova jako moje jméno, tak vás prosím žádám, jestli se chcete na něco zeptat, tak si to napište a na konci se zeptáte, ať už mě, tak Ondřeje Závodskýho, kterýmu teďkon předám slovo, anebo pana Nechali, a to je všechno. A mám jenom minutu zpoždění.